A jakou já si mám teď vzít? Můžu se vybrat? Ale ještě se mi... No, ale já žádnou neoblíkám, protože já mám tady tu falešnou. Já taky, no, taky oblíkám. A ty snad jenom jde sundat hlava, ale to je úplně všechno, jinak vůbec nic nedělá. Je úplně srandovní, byla taky v té kouli. A asi stála $2. Ale Zuzanka ji má i tak ráda, i když je falešná. Že jo? Ne. Nemáš? Tak a ty máš... Kde má boty? Kde má boty? A šaty. A jaký má mít boty? Já ti pomůžu. Je, tady je. Já ji potřebuju sundat. Tak si ji oblíkni. No, může si vzít. No a víš, jako já bych se ráda oblíkla. Co má tady ten kšiltík, ale já nevím, která tenhle kšiltík má. Jo? A jak se jmenuje? Korčem. Tak tady ta, Korčem. Dáš mi k ní i šatičky. Šatičky má takový, ona docela je taky taková neonka, viď? Neonka. Neonka. A ten máš ještě. Dobře, má i neonový pitíčko. A neonový botičky. No tak já ji oblíknu, jo? Uh-huh. To zase budu poslední. Druhá. Nebo druhá. Až tady bude Maruška, tak budete obě lepší než já, viď? Uh-huh. Tak dám jí boty. Ty máš ale taky hezký teďka accessories, viď? Uh-huh. No, tady ta má taky zase za ouškem tu dílku na ten kšiltík. Ukáž? Ukáž jí. To je pěkná náhodou. Já už jich mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 už jich mám. 6 oblečených? Jo, 6 a ty taky 6. No, a já už mám pití a už jdu do finále. Já mám kokonut. Tak jakou teď já si můžu oblíknout? A jak se jmenuje tahle? Baby Bob. Dáš mi to oblečení na ní? Já to zase nevím. Já potřebuju tý kokonut. No jasný, tak až dáš tý kokonut. Hele, kde má kokonut? Není její tohle? Ne. Ne. No, teď já to nevím. Ukáž. Kokonut měla boty... Jo, takový červený tady. A můžu se podívat na tu moji do papírku, co mám mít na sobě? Tady do. Jo, to má vypadat takhle. To má mít červenou čelenku. Tak to zkusím najít. Červenou čelenku nevidím. Jo, to jsou její ty. A boty má takový... Taky červený boty má. Ale tu čelenku tady nevidím červenou, že ne? Tak tu pak najdem, tak jí nebudu dávat čelenku, to nevadí. Ne. A nic jinýho neměla. Jenom tohle. Jenom pití. Jo, a pití to tady nikdy není nakreslený, viď? Ty si to pamatuješ, viď? Nemá mít tohle? Ne, to je hops. To je hops. Tady máme ještě tohle, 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 tohle. Kdyby jsme si to srovnali do řady, viď? Hele, tady je druhá zlatá bota. No. Co je tamhle? Tak už jsme ji našli. Hele, tady ty pitíčka, když si srovnáme do řady, tak se nám to líbí bude hledat, víš? Tady ještě se. No, tady. Jo, tady to je to falešní pití, ne? To je křivý, hele. Baby Bob bude mít to falešný. No a nevíš teda, který je moje pití? Ne. Tak ty bude mít Dollface. Baby Bob pití. Teď mám dvě stejný, tak Dollface bude mít. Dobře. Tak já už oblíkám, jo? Já taky. Dám jí boty. Dám jí pitíčko. A už jí máš hotovou, veď? Jo, akorát nemám tu čelenku, no, ale to nevadí. To zase někde v pokojíčku. Kokonu. Super. Já už
tak. Jich mám hodně. No hodně. Tak. Já chci... Tak zase, čerihem. Tak zase v příštím díle čerihem.